Firma Sládek stavby patří k absolutní špičce na západočeském trhu v zateplování fasád, a to hlavně díky grafickému designu, který dokáže budovám vtisknout. K tomu je pochopitelně zapotřebí kvalitní zázemí firmy. To mimo jiné představuje sídlo společnosti v Přemyslově ulici v Plzni. To zázemí pro velkou firmu, jako jsme dneska, je hodně důležitý a v podstatě v nějakých malých provozovnách nebo v malých prostorách už by nebylo možné prostě obraty, jakými děláme, provádět. Kromě špičkově vybavených kanceláří se v přízemí tohoto objektu nachází také prodejna, kde naleznete veškerý sortiment nutný pro exteriérové, ale i vnitřní nátěry. V podstatě děláme servis firmám a nejenom firmám, ale samozřejmě i běžným zákazníkům, který přichází. Máme tam odborní prodavače, který jim pomáhají s výběrem. Největší zájem v současné době je o barvy interiérové, o fasádní, o nátěry oken. Lidé si můžou vybrat podle vzorkovníků, máme zastoupení firmy STO. Myslím si, že ty malé firmy nebo ty, které nedisponují s takovým zázemím, jako máme my, potom tu servisní práci nebo ty reklamace nedokážou řešit. Kromě těchto prostorů disponuje firma Sládek také provozovnou v Tlučné. V její těsné blízkosti pak stojí jeden z prvních grafických skvostů plzeňské firmy, který představuje mateřská školka. O tom všem ale až za týden.